Takže čau lidi, zdraví vás 160. Už po druhé za jeden den u Zootikonu dvojky. Takže jdeme pokračovat, takže si to načtem a neserte mě. Takže super, už se to načítá. Tak, načítáme. Já nevím, jsem vám to říkal v minulém díle, ale včera, v sobotu 30. myslím, že byl český CraftCon, nemohl jsem tam chybět. Sice ještě jako ne host, jako fanoušek, takže jsem si pokecal s naprosto retardovaným. S Jirkou jsem se vyfotila s hodně dalšíma maníkama, za což jsem moc rád. Teda s naprosto retardovaným jsme se pokecali o baretech a je to fakt super, takže vám děkuju a jdeme pokračovat s Zootikonu. Já doufám, jestli jste ještě nedali ten odběr nebo like, tak mě neserte. Čete okamžitě, vole. I když spíš, vole, se zvedneš a dáš mu tam ten odběr, vole. A mě nezajímá, vole. Nezajímá mě, že vole, třeba chrápeš, vole. No já nevím, co ještě můžeš dělat. Jako nech si tady něco rozebírat, vole. Ale jako dělej, vole. Rebel, vole. Prostě rebel, ne jak steak. Rebel, vole. No prostě rebel. Jestli slyšíte další nějaký podivný zvuky, tak pes tady knučí. Chci radši ani... Tady dělá nějaký divný zvuky, jako kdyby, no vy však si umíte představit, co? Tak, pustíme cestičku. Tak, wow, takový, tak to vykácíme, jak prostě šéf jistne. Pardon, to neříkám vám, ale... Mí kamarádce, která mi nedrží stopky. Dobrý, no. Mě tady ukazuje fotky mého psa. To je fakt záživné, to vám řeknu. Fakt že jo. To je zastřelit jí radši. Ještě by vás to vyšlo líp, tak vám to řeknu. Dneska bych asi postavil něco normálního, prostě nějaký normální zvířátka. Ještě nevím jaký. Tady postavím nějakou okrásnou ohrádku, jo. Takže tak kopečku pro špičku, jak vy si umíte představit, co ne. Tak, kapku zaoblíme, ne, jo, také ne. Šéfisové, no. To dáme stromek, jak... Takhle teda, jo. To je třeba takový epický. Tady ty tam dáme hodně. Ale jenom tyhle tam dáme asi. Jo, tak ať jsou zelený, tady chci červený zase. To jsem myslel, že už mi tam bude stačit. Jaký smrček, tak tady ty určitě, no to asi ne. To už moc velký. Tak, to nám stačí. No, je to hezký, jak chcete, nechcete vědět, jak co. Tak tohle. A buď uděláme nákupní zónu, anebo... Pardon. Nebo nějaké zvířátko. No, pardon, já tady pořád se... Jo, dobrý. Tady jsem získal informace, tak, a nějaký zvířátko, epické. Že jich udělal nějaký vod... Ne, s tím jsou strašně problémy. Že bych dráv Osaura. Váhám, nevím. Galius? Nope. Dublinc, nezájem. Ty drda. Hainosaurus. Halisaurus. Jsou jména jak pro čínskou babičku, ty vole. A už vím, jaký jo. A tak nevím, předtím. Uj, tady toho. Jak nemusel být, tak... A jo, asi tohle, nebo... T-rex, to radši ne. Spíš toho modrýho, to je jako hezčí a výraznější hlavně. Taky epický plůtek. Dobře epický, ne? Tak prostě takovýhle třeba.
Krásně, tak. Tak, zase tady můj pes Rayli otravuje. Bude slyšíme škrábe na ty dveře. Nevím proč, prostě je to jako asi u psu normální, já nevím. Tak, tak je hezky biomech. Takže oka, jezírku prostřed. Jezérko. Domeček, dáme takovýhle. Tak, sem jim dám žrádílko. Sem ještě taky. Vodičku k tomu. Tady k tomu taky. Tak, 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 tak. Tady tohle třeba. A ještě vodopádek. Nějaký samozřejmě. Proč tohle? Tam musí být fakt taková ta hezká palmička. Musí být v tak hnusým biomu. Tak, tak. Plus tohle. To radši už víc, ne? Tak. Taky kytky. Tak, tak to tam šoupnem. Tak, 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 nějaký rostlinky. Pardon, já už bych spal asi. Ale chci vydržet co nejdíl, třeba natočím ještě pár dílů dneska a potom si dám pauzu. No, takže tohle. Fakt se umlá si je slyšet, bude tady já kravinu, bude píčoviny. Neskutečný, ty vole, teď se to moc gebí, ty vole, fakt neskutečný. No, teď si jasně slyšel, no, fakt že jo. Tak tady máme ty epické zvířátka. Ty Tou Ying Yang Gosaurus. Jo, teď si asi slyšel, že jako, to je šílený už. Pardon, moc se omlouvám, teď na chvíli se odpojím. Takže jo, takže jsme se už domluvili, takže až bude zbývat pár minutek, tak řekne. Takže to, že jsem. Takže taky udělám okolo takový jurský, jak se tomu chodník. Ano, výborně, výborně. Tak, tak a tak. Výborně, tak. Co to je? Ej. Hey, is fuck it is this. Já, nádhera. Je to ty šet rovný. Je to hezčí. Tak. Tady udělám nějakou dlouhou cestičku. Up. Tak sem dáme pár obchůdečků, také WCčka samozřejmě. Jo, takže tohle, ještě jako pralesní, ať nemají keci. Taký hrádelko taky opět, takže prales hamburger, párek rolíků, pizzu. A každý kafíčko. A kokosový koktejl, nebo co to má být. A tady trávu prostě, kdo chce žrát trávu pro vegetariány. Teď se opět dáme nějaký odpadák, ať to mají kam ty hajzlovy vyhazovat. Tak, že zbývá nám minuta, jak rychle musíme dělat, takže šup, šup, šup. Ještě ty. Takže moc vám děkuju, že jste, takže tohle jsme postavili. Moc vám děkuji, že jste se na tohle, na tohle video podívali, dejte like a odběr, zatím čau čau. Jako, nic nebo, co?